Česká života Příběhy lidí, kteří se vydali k pramenům První epštela Satyho Petra, první kapitola čtu od třetího verše. Požehnaný Otec Pána našeho Ježíše Krista, který podle mnohého milosrdenství svého znovu splodil nás v naději živou skrze skříšení Ježíše Krista z mrtvých k dědictví neporušitelnému a neposkorněnému a neuvadlému, které se chová v nebesích vám, kteří mocí boží střežení býváte skrze víru ke spasení které je hotovo, aby zjeveno bylo v čase posledním. V něm se veselíte, maličko nyní, jestliže kdy je potřebí, jste skormouceni v různých pokušeních. Aby přeskoušení vaší víry, mnohem dražší nežli zlato, které žine, avšak se v ohni zkušuje, nalezeno bylo vám ke chvále, ke cti ke slávě při zjevení Ježíše Krista kteréhož nevidě vše milujete, kterého nyní nevidouce, však v něho věříce, veselíte se z radostí nevymluvnou a oslavenou, docházející konce víry své spasení duší. U mikrofonu vítám Emanuela Bendu. Těmito slovy jsme začali náš dnešní rozhovor, ve kterém budeme procházet jeho bohatý a dlouhý život. Emanuel znamená: Bůh je s námi. Rodiče ti dali toto jméno. Naplnil se význam tohoto jména ve tvém životě? Byl Bůh s tebou? Určitě byl, i když někdy mohly být chvíle kdy jakoby zastřel svoji tvář, o tom čteme hodně v prorocích starého zákona, že pán Bůh někdy pro neposlušnost a nebo nevěrnost svého lidu jakoby se vzdálil na čas, zastřel svoji tvář, neměli s ním ten úzký kontakt vždycky, jak, jak bylo žádoucí. Ale suma sumárum, když <laughs> spočítám ty leta, které jsem chodil s pánem, tak to mohu odpovědět kladně. Skutečně, že byl a zvlášť teď na stáří to pociťuji, prožívám dvojnásob, že se mnou je i v každé maličkosti, bych řekl, že mě radí a vede mne. Pán Bůh věděl o tom, že se narodíš a věděl také, jaká bude tvoje dráha. Už dopředu si tě připravoval pro službu, do které hmm. si později stoupil, že to tak je. Ano, Narodil jsem se jako do věřící rodiny. Můj otec už byl věřící, už mládí a tady uvěřil v Brně v zhromáždění bratra Kostomlackého v Betánii. Potom, když šel na vojnu, tak podivhodným způsobem, no, z zásady možná nechtěl bojovat, nějak přeběhl z těch Alp nějakých rakouských do tábora, to už bylo v 16. roce, italského, tam byl zajetí v tom táboře asi víc jak půl roku a potom řízením božím. No, přišel tam velký diplomat, prezident Masaryk a vybral si některý potřeboval schopný zajace, tak si vybrali jeho a převezli ho potom do Petrohradu. Tam u něho pracoval v kanceláři nějakou dobu, nevím si půl roku, nebo možná ani rok to nebyl. Pak přišla revoluce, jak víte, v Petrohradu a tak dále. O tom píše i ten Karel Čapek o těch věcech, ty jsou známé. No a tam otec měl možnost navštěvovat velice živé zhromáždění známého kdysi kazatele, takového špičkového Prochanova který byl i básníkem, dirigentem. Neobyčejně talentovaný, schopný člověk. jako A hodně tam od něho, od něho získal. Bylo tam i probuzení. No a potom, když byl rozpad státu, takže přešel, pozvali ho na Ukrajinu tam. Dělal dirigenta ve dvou pěveckých zborech. Potom byl tam felčarem. Jo. Takže se oženil, si tam vzal věřící dívku, to je moji matku, a to už tam evangelium zapustilo kořeny, tam byli nejsilnější bratři baptisté, tak jsem tam se narodil do takové rodiny a to mi říkali rodiče, no, že tam byla jedna misionářka, se jmenovala Kargelová, a takže se modlila za mě ještě, když jsem byl v Luně matky, jako tam bylo už nějaké vyvolení nebo předvyvolení. No a tak mě pán Bůh vedl potom svojí cestou předivnou. Když v 30. roce jsme se vystěhovali, když začala tam ostrá persekuce a i těch cizinců. Takže byla rád otec, že se vrátil, jenomže byla nezaměstnanost velká, nebylo to lehké pro něho tady v těch letech. No a díky bohu, takže jsme měli možnost tady vychodit i moji bratři, tři české školy, a dostat takový základ do života. Vyrůstali jsme v takovém věřícím prostředí a. Zpočátku jsme chodili k baptistům a potom začalo probuzení bratrské, v jednotě braterského tam měl hodně známých, tak nás převedl a v 36. roce na hodlásky, 28. října 1936, jsem prožil takové silné obrácení, kdy duch svatý skutečně, bych řekl, mě přepadl přímo seděli jsme tam v přední lavici, jeden bratr z klobouk vydával svědectví. Najednou začala padat na mě taková neobyčejná tíha, veliká tíha. Najednou jsem cítil, že jsem hřišný. No předtím možná někdy mě pokárali rodiče, ale jsem si pořád myslel většinou, že jsem hodný, mě chválili, dobře jsem se učil a teďka najednou taková, taková rána Takového něco nezvyklého, těžkého padlo na mě, jak velká hora. Najednou že jsem hříšný, a jsem si připadal, že největší hříšník na světě. O tom píše taky je na mnozíni. To bylo hluboký dotyk Ducha Svatého. To ne, nešlo ani o, o jednotlivé hříchy. O mnohých hříších jsem ani nevěděl, co dneska vědí, ale spíš to jádro, ta neposlušnost vůči Bohu, která se promítala někdy a jako neposlušnost vůči, vůči rodičům, to jsem cítil jako takový velký, velký hřích. Kolik ti bylo let? Deset roků. Bylo to 28. října, 1936. 36 odpoledne, vidíš, mohu říct přesně i hodinu, i když někdo by namítal, že to není možný, ale, ale se to odehrálo. Jako začal tam plakat a, a povídá můj starší bratr, povídá, co se stalo Jmanovi, že brečí. No ale pochopila to sestra učitelka Procházková z nedělní školy, a i moje matka vzali mě dolů do spolkové místnosti a tam tam jsem opravdu se mohl modlit tak nějak úplně nově, novým způsobem, prosit za odpuštění a před mým duchovním zrakem no, sloužili mi sestra i matka. Byla vlastně kříž pána Ježíše Golgota, že on zaplatil, že on učinil něco nového, že na no to mohu spolehnout, že nezahynu, že, že, budu, že budu zachráněn. No a to, trvalo to možná tak necelé půl hodiny, ten boj na kolenou a najednou to spadlo ze mě a jsem jako by se vyjasnilo v duši, poznal, pochopil, že Ježíš je můj spasitel osobní a že vešel do mého srdce. A vím, že ten večer, kdy jsme šli domů, to bylo už tak kolem 8 hodiny večer, hvězdičky svítily, tak jsem hleděl k nebi, jsem věděl, tam mám oce v nebi, teď už tam mám domov, to bylo nezapomenutelné, něco, něco nadpřirozeného, nebeského. No a to mi pán zachoval, to jsem jako nestratil, tuto jistotu, i když jsem musel potom dál bojovat a vlastně budovat víc na božím slově. Díky za to, že otec mi v té věci sloužil, dobře, že ukazoval, že víra naše stojí na božím slově, ne na našich prožicích, na našich pocitech, že to bylo Takový základ položený, který vlastně přetrval celý život. A na něm potom pán budoval dál. Ovšem to sebepoznání muselo pokračovat dál a a dál. No pán mě formoval. Kdy se rozhodl, že budeš pánu bohu sloužit naplno? Myslím, kdy ses rozhodl vstoupit do služby jemu. Tak bylo to zajímavé. Byly potom ty válečné roky a zrušili nám sokol, nebylo kam ani chodit. <laughs> Byli jsme tak na kraji v Králově poli, tam ještě nebylo zastaveno nahoře, ta zástava tam nebyla, těch vysokých škol a tak dále, tak chodil na Palackého vrch. No a tak jsem na vycházku čítával Boží slovo, odpoledne obyčejně modlil se a tak jakoby pán ťukal na mě srdce ale jsem se bránil, nechtěl jsem. Nechtěl jsem, jako by mě jsem slyšel to jeho volání. A jednou latinář řekl, to bylo asi v Kvintě nebo v Sextě, povídá, z ničeho nic, povídá. Benda, vy budete farárom? Vy budete farářem? Já jsem se strhl, řekl, ne, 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 ne. Ale v srdci jsem slyšel, ano, ano, ano. <laughs> budeš, budeš, sloužit pánu. Budeš sloužit pánu. To bylo takové, <laughs> že mi pán to jak dával na jeho, ale jsem, jsem, se bránil. No, měl se mnou práci a to teď bych měl otevřít takovou nepříjemnou kapitolu, jak pán se mnou jednal i přes nemoci všelijaké. Byl to lékařsky řečeno chronický absces mandlí. Trvalo to asi dva roky, než to objevil odborník a mě vyřezal mandle. Myslím, že to byla boží škola. Každý, každý měsíc jsem dostával teploty zvýšené, no a prakticky lékař mě uznal tak jsem býval doma týden až deset dní. No, ve škole mi to chybilo. Prospěch potom šel dolů. To bylo trochu pro mě nepříjemné, protože jsem byl aj stižádostivý. Chtěl jsem být mezi předními žáky a, a byl jsem rád, když jsem byl tak na, na té úrovni střední, jakž takž. Ještě možná, že byli aj zhovývají někteří ti uh, učitelé, profesoři. No, ale pán si mě školil právě v tom ozamění, kdy jsem musel být doma. Hodně mi pomohl tehdy Komensky. Toho bych mohl doporučit i všem mladým, kteří to myslí vážně. Zvá teda útěšné spisy, aby to bylo jasné. To ne, nebyla žádná pedagogika. Tu pedagogiku jsme si opatřili až mnohem později <laughs> v letech dospělosti. Tu jsme jen tak prohlédli, protože manželka byla taky učitelka dětská. A takže jsem četl ty útěšné spisy. Nejvíc jsem si objevil byl labirint světa, Hraj srdce, k tomu jsem se vracel v životě víckrát. No přemýšlování, hrad přepevný, můj bratr dostal darem, nevím, celou tu knihovnu Komenského, tak to donesel. A tak to jsem hodně četl toho Komenského a to ke mně, ke mně hodně, hodně mluvilo. Tak do, do hloubky. Tak si mě pán už takhle nějak um, připravoval a pěstoval. No tak díky Bohu za to, ne se zpětným pohledem. Člověk všelí, co rozumí. Tehdy se moje srdce a někdy bouřilo. Pane, tak proč proč musím tady? Já bych rád se učil všeli, co byl jsem zvídavý. Nejen zvídavý, ale zvídavý. A i bych rád sportoval a tak dále. A to bylo všecko jako teď na vedlejší koleji odsunuto. To. to už bylo za války. války to na gymnáziu, jo. Léta poválečná... 48. rok, 50. léta. To byla těžká doba. Těžká doba. No, potom totální nasazení. Osmý rok ročník místo v školy jsme dostali fabriku, každý nějakou jinou, tady v okolí Brna a mě dali do křtin, protože byly vybombardovaná fabrika, tak se přestěhovala tam do křtin, do těch slují, do těch jeskyní, takže jsem byl celý den ve tmě v jeskyních. No, tak to byla škola, příprava. Tam byli lidé tak středního věku, muži i ženy, tak dílná asi 60 lidí odhadem. A to byla montážní skupina, Střikovací pumpy do letadel se tam dělali, tak každým nějakou součástku, buď brousit nebo obrábět a tehdy už to bylo ke konci války, poslední poslední rok, někdy už ta zásoba práce vázla, tak se hodně diskutovalo. No tak to co jsem viděl ten život z té horší, z horší stránky. co člověk viděl a a jo, o tom mluví. No tam jsem se dopustil, by se řeklo, malého přečinu, ale taky to bylo poučný, tvrdé poučení do života. No když na nočních směnách, to byly 12 ve dne, jeden týden, druhý týden, 12 v noci a v té sluji veliké, tak tam byl takový šikovný výstupek a taká malá, malá sluji, kam se chodilo spávat. No, tam byly prkna, tak kdo už nemohl vydržet, tak šel tam třeba na půl hodiny, na hodinu, někdo aj více. A si si odpočinout a jsem si říkal, když druzí jdou, tak půjdu a já. Ale zle jsem na to do, doplatil, jako přišel mistr, ale dal mě, jako já jsem to nevěděl, přišel po druhý. On měl možná strach, že se někde toulám už. To bylo tak z jara, už tam v okolí pobíhali partizáni, tak už měl oba Němci, to byli ti mistři, to bylo německé vedení, tak mě přeložil potom na druhé místo, kde už jsem musel jenom stát skoro celý den a řezat na frézce nějaký ten prut hliníkový. No, bylo to tvrdé poučení. Začal jsem tam studovat na fakultě v Praze, 46, no ale asi to nebylo ideální prostředí pro mě, tak pán ví, že tam ten ideál byl pro mnohé dosáhnout doktorát. Ale i že pán mě vedl spíš k evangelizaci, to potom i v praxi se víc projevovalo. Takže pán musel mě potom přesměrovat, přišla nějaká si nemoc a tak jsem na to hleděl, jak, jak pán asi chce, mě dát na nějaké lepší školení, kde se jednalo o výchovu charakteru křesťanského, protože to jsem poznal už potom dále v životě, že rozhodující je charakter. Mnozí výborní kazatelé a služebníci ztroskotali, když se našla nějaká závada v jejich charakteru. Prostě a ty vědomosti člověka nezachrání. Takže ten důraz na to množství a Perfektnost toho vzdělání teologického se přesunulo na, na tuto osobní, osobní e, linii charakteru vývoje. A to spíš poskytovala právě ta biblická škola v Hoře. Tam jsem byl dva roky, ředitelem byl dr. Kolman Karel. No a tam jsem se dostal do styku i právě s Těšinskými bratry a s, tom, s tou líní Těšinskou která pro mnohé byla pozbuzením, pro jiné pohoršení byla. Ale Bůh viděl tu touhu mého srdce, že jsem pořád si říkal, no jo, ale když mám sloužit evangeliem, potřebuju zmocnění, potřebuji být naplněný duchem svatým. Nejenom mít vědomosti dobré, ale mít sílu, sílu ducha svatého. To mi bylo jasné z evangelia. A pán mi to dal prožit už tak z části, tak bych řekl na dvakrát. První část byla v tom 48. roce na jednom zhromáždění ve Zlíně, kdy to velkém zhromáždění na mě padl ten oheň a pán mě potom předivně, předivně vedl a ujišťoval, už se mohl svobodně svědčit, ať to byla skupina dělníků anebo ve vlaku, kdekoliv, už potom a i samozřejmě i v nějakémkoliv zhromáždění a už jsem měl takovou svobodu, velkou svobodu ducha. Jsem dostal zmocnění k službě, tak to bylo v 48. roce a potom v 50. roce právě tak nějak do určité míry službou těch těšinských bratří jsem se dověděl, jeden bratr řekl, no to, co máš, je dobré, ale Bůh má ještě víc pro tebe ještě ti může, může, dát ještě různé dary. A duchu, to potřebuješ taky vyzbroj k službě duchovních darů. A tak mě to pán potom dal, i když já jsem se zpočátku bránil. Ale jsem říkal, pane, no, všecko, všecko mi dej, ale, ale dar jazyku mi nedávej. To, to, ne, to, bych proto musel trpět, to, to, to nechci. Jako ale jsem slyšel slovo, ale když to nevezmeš, tak nejseš upřímný. A jsem řekl, pane, tak když mám i proto trpět, tak, tak to ne nemohu odmítnout. No a díky Bohu, že ten dar mi pán dal, že jsem ho mohl v hojné míře užívat. Třeba zpočátku jsem tak ne nevěděl vždycky, kdy a jak, ale Pál mi brzy potom vyučil, jak, jak mám i tento dar užívat. A ještě pod, pod dnes ho máma pomáhá mi pořád tent, tento dar v duchu. Když člověk se v duchu modlí, tak má vlastně zůstává pod vedením Ducha Svatého. A to je ohromně důležité, jestli chceme být užiteční na boží vinici, abychom byli stále pod vedením Ducha Svatého protože naše těla, se tělesná mysl přirozená nás svádí vždycky na boční cesty, někam, někam jinam, někam vedle. Jež pán světlo mé, světlo mé a spásava má, proč bych se bál? Jež života sílou mi hospodin a proto se Na věky, na věky. První epištola Petrova, sedmý verš je v kralickém znění takto. Aby zkušení vaší víry, mnohem dražší než zlato, které jiné však se v ohni zkuší, nalezeno bylo vám chvále, kecti k závě, přizivení je Krista. Většina křesťanů, když prožije obrácení, tak si myslí, že už je v ráji. Zvlášť, když to prožijí silně, intenzivně, tak si myslí, že už je konec té pouště, kterou šli a že už jsou, anebo aspoň na pokraji, na pokraji ráje. No, možná do určité míry to tak bylo i se mnou, ale my, my jdeme vlastně poušti tohoto světa a Bůh ví, že potřebujeme být pod určitým tlakem, pod určitou zkouškou, peripetiemi, že to slouží našemu vnitřnímu člověku, o tom mluví taky Banin, to jsem si taky oblíbil, v té svaté válce o tom mluví. A taky už <laughs> přišlo období, kdy jsem měl být podrobený zkoušce na vojně, má moje, moje, víra měla být podrobena zas nějakým způsobem. Zpočátku to šlo dobře, jakž takž. Ale potom se objevil můj velitel Četař, který si na mě lidově řečeno zasedl a s oblibou mě trápil. Proháněl mě extra, ještě když jsem byl starší od těch ostatních spoluvojáků a solo do blata, solo na, na, sloupy nějaké umývat chodby nejenom jednou, ale nespočetněkrát dokola, to byla drezora pěkná. Večer, když už v sobotu bylo po práci, šli jiní spát, tak já jsem nesměl, musel být, jsem pěkně oblečený a čekat, až přijde desátá hodina, že smím zalehnout. Všeli, jak si to vymýšlel, s jakým zvaním, zarazil mi vycházku. <laughs> když jsem se poctivě snažil <laughs> na cvičišti, jako a dostal jsem od kapitána nebo velitele praporu jsem dostal povolení na vycházku, to bylo jenom za odměnu vycházky, mě to škrtl, že jsem porušil služební postup. Měl jsem nejdříve jeho požádat, chci jít, a protože jsem ho obešel, tak mě to škrtl a to to on byl v právu, to musel i velitel ustoupit. To byla hořká chvíle, Jej na to si kolikrát vzpomenu, já se tak těšil, že přijdu do zhromáždění, tam v Bratislavě to bylo a to jsem si tam potom sobotu odpoledne otevřel dveře, tam do jedné místnosti, kde nikdo nebyl, tam padl na kolená, a jsem brečel tam. Bože, bože, co se to děje? Tu jiště horškost byla veliká. Ale tehdy jsem se modlil, možná jak někdy v životě, aby Bůh zachoval mír ve světě, aby nepřišla válka. Říká, říkal, toto je příčina těch horškostí, že jsou tu vojny. Tak jsem se modlil z celého srdce, aby Bůh zachoval a nebyla válka. A když jsem dostal ten lístek o, o beslání, tak tam bylo potom určeno do Bratislavy, že mám jít. No tak pán si někoho použil, že jsem šel někam na, na jiné místo, na hranice, tam by to bylo tvrdší, Bůh ví, kolik do unese s tím zdravým, mým, slabším. A tak ještě v noci mi ukázal pán ve snu to cvičiště, kde to bude a tak už jsem šel takový bezpečný a radostný. Byli tam aj spolu někteří se našli starší, který zvláště jeden taky kazatel, to byl farář československý. Tak určitou dobu jsme měli výhody nějaké, že jsme se mohli aj sejít na modlitbu spolu s ním. No ale tak asi se to proneslo, zatrhlo a přišel takový tvrdý, tvrdý výslech, že slyšel ten politický důstojník jeden i druhý, dva byli, jeden Čech, jeden Slovák, že moc agituju mezi vojáky a říkám, ne, to oni přicházejí sami za mnou a ptají se, tak co jim mám říct a tak druhá střela zaletěla. No a jste ochotný do války střílet taky? No, to bylo překvapení. Já jsem si totiž předtím už doma vyřešil takhle na modlitbě tuto věc, že i když půjdu na cvičení, že to bude jenom cvičení, že nikdy do ostre války vojny nepůjdu, že to mě pánu chrání, toho pokušení. Protože vím, že zvlášť v Rusku mnoho věřících šlo na Sibíř a proto kvůli tomu, že nechtěli jít na vojnu tak jsem říkal, nevím, co bych v té chvíli udělal, ale to víte, že, že bych nerad někoho zastřelil, že bych nezřel. No, tak teď se na mě pohledy, ten byl velice tvrdý, ten český kádrovák to byl. Povíla, no, tak v tom případě vás čeká pracovní tábor. No a jsem si říkal, no jo, to já už jsem měl zprávy, že tam je těžká držina, každý to neunese. Že. No, a ten druhý Slovák byl jaksi takový nakloněný víc <laughs> a povídá: No jo, ale vy máte tady kus toho ruského původu, vás musí být bojová jiskra. Máte bojovou jiskru? Já povídám: To mám bojovou jiskru. No, to se mu jako zalíbilo. No, rozmyslete si to, rozmyslete si to, jak dopadnete. Propustili mě já jsem jim nakonec řekl ještě, ale vždyť vy mě můžete dát ke zdravotnictví, já nemusím jít ne, jako do, do té výcvěkové nebo bojové jednotky. Já jsem potom mimochodem později zjistil, že někdo už předem, oni psali doporučení těm starším, já už jsem měl 27, 28 roku, starším doporučení, kam zadělit, do jaké služby. Že tam jsem měl to zadělení do zdravotní služby, o čem jsem já nevěděl. A pán mi v tu chvíli to dal, že jsem to řekl prostě, že nejenom, že jsem trefil do, do černého. Ještě potom to nějakou dobu trvalo a přišla prověrka pro celý útvar. To je jinak ta vojenská pohotovost, výcvik, teoretické vědomosti, znalosti. No, a ten mi vyhrožoval, ten četář velitel, povídal, vy neuděláte prověrku a já na to doplatím. Jakože nejsem špatný voják. No ale ono to dopadlo úplně naopak. Já jsem dostal pochvalu, výborný, že jsem udělal výborně prověrku, i teoreticky, i prakticky, výborně a on propadl a tak zmakl Bůh mu za, zacpal ústa. Prostě to bylo úžasný o něco. No a ti, když viděli, že jsem udělal výbornou prověrku, tak nemohli proti mě jít, ale mi to přiklepli, schválili mě to, že půjdu na, na Marotku jako saniták. No tak to bylo veliké vysvobození, tak tady to Immanuel, to zafungovalo za prostě s námi, s námi Bůh, Immanuel tak jsem potom prožíval poměrně taky radostných chvíle. Ještě potom přicházeli aj na Marotku někteří z východu a, a mohl jsem na ještě některým svědčit a sloužit tak nějak a víc na, na zhromáždění a tak dále. Pán povolil ty pouta, které tam byly. Takže ta zkouška ještě byla potřebná. Jako no, když nás pán prověří, Něco to stojí, ale když se dokážeme, tak obyčejně nás odmění a nebo i, i povyšší. O tom mluví i, i Žalmi častokrát, že nás povyšší. Všechno se promění, až stačí pána. Své věrné odmění, až přijde království. se promění, až patřím Teď se přesuneme dál do toho dalšího období, kdy jsi šel na svůj první sbor. Začal si hned potom sloužit jako kazatel? No, tak trošku to bylo komplikované. Já jsem byl nějaký mezidobí kratší v 51, 52, asi půl druhého roku. Jsem byl na východě, tam měli nedostatek pracovníků vrcholné církvi, tak jsem tam ještě před tou vojnou sloužil asi půl druhého roku, ale tam bych řekl, no svým způsobem bylo to nad moje síly, svým způsobem i ty zkoušky zvenčí i zevnitř, že jsem tam svým způsobem neobstál, možná si myslíš, že tam zůstanu, ale vím, že to bylo přechodné období. Zpočátku tam byla ohromná možnost evangelizovat, po dědinách jezdit a evangelizovat. Tam církev byla, tak bych řekl, ta slovenská větev hodně utlačená předtím a žádostivá, tam byla slyšet služivé slovo Boží. To už jsem prožil nějaké zmocnění, ten křes s duchem svatým a takže jsem tam mohl řadu těch zborů navštívit a evangelizovat, ale tam v tom vlastním, vlastním bydlení, jako to bylo už tak na hranici maďarské, tak tam, tam to nebylo takové lehké, tam to bylo obtížné. Nejhorší bylo, že domácí paní mě vypověděla, že tam byl nedostatek bydlení. Faru o, bývalou obsadili ti pohraniční stráž nebo žandáry, jak to Policie. Policie, Policie. A ona už potom mě začala nenávidět. Možná, že jsem se nechoval tak, jak, jak by si ona přála, no, bylo mlíko studené bylo v té parádní jizbě, někdo otevřel pruce, mlíko se vylilo. No já jsem tím vinen nebyl, ale bylo mi to přičtené a tak dále. Tak už potom šla tvrdě na mě, možná, že jsem někdy dělal nějaké problémy, jako na dědině bydlet je to jiný, jako, jako, ve městě. A tak už potom mě dala tvrdý blázov, řekla, jestli, jestli se nevystěhuju, že mě zabije. Ty jsi na Slovensku strávil delší dobu. My jsme se no, no. přesunuli z Moravy na Slovensko a už ti tam začíná naskakovat jazyk slovenský. Jak, a, jak dlouho jsi byl na Slovensku? Už mě naskakuje, no, dobře mi to říkáš. No asi 20 roků, no, tak to je, to je dost, no. Tak tam byla řada všelijakých zkušeností. Jo. Ještě bych chtěl tam předeslat, že tam po té vojně jsem byl nějakou dobu tady kanceláři stavební, jeden, jeden bratr stavitel věřící si mě vzal, ale to nebylo natrvalo, to bylo provizorium. Jsem dělal, že musím začít od, od píky. Tak potom asi v 58. roce, když jsem se oženil, tak, tak jsem dělal, že musím začít od podlahy, to znamená od lopaty. Jsem šel na stavební podnik, tam jsem dělal deníka si přes půl roku, taky to bylo dost tvrdý, tam byly taky zkušenosti, že pán Bůh mě chránil kolikrát, jsem mohl dojít k úrazu. A potom jsem byl ve zbrojovce asi tři roky, no tam bych se zastavil, mělo to svoje výhody, dělal jsem takového vnitřní transport nebo něco takového s malým vozíkem, s velkým vozíkem jsem dělal koně, táhal jsem jako těžký materiál. Někdy byl lehčí jenom a někdy těžší, někdy jsem se mohl tam někde zastavit s některými, jsem tam našel i lidi, kteří byli žádostiví božího slova, tak to bylo, to bylo dobré. A v dílně byla většina mladých, ale byl tam i dva lidé, kteří si umínili, tak Stranici asi vyškolení, že mě, musí připravit o víru. Cíle vědomě bojovali proti mě a jeden byl zvlášť takový útočný a až posedlý, by se dalo říct. A to nebyla malá věc, to Někteří si zacpávali uši, když on začal vykřikovat prostě a rohat se Bohu a lidem. Někteří odešli z dílny. No Přidal se k němu jeden ještě mladší z druhé strany, mladý, ale Bůh tam zasáhl. I když to proběhlo už nějakou delší dobu, to trvalo, tak ten mladý si způsobil úraz na noze. Těžký úraz, spadla na něho kára a víc jak půl roku potom marodoval. Když se vrátil, už se změnil, byl jak met a máslo. Už to bylo všecko, všecko jiné to bylo. A já jsem potom za nějakou dobu odešel, jsem změnil měnil místo. Ještě jsem byl potom tady v Polské, ale pak jsem přešel do Kijova, do Skláren. Tam jsem pracoval na tom sboru čtyři roky při zaměstnání. No, to nebylo to lehké. no už, ale pán mi dával obdivodnou sílu. <z>, Z noční směny někdy hned nakazatelnou, nebylo to vždycky snadný, ale pán ví, kdo kolik utáhne. No a pak přišli v 70. roce, 68, 69 změny přišly určité veřejné, tak mě pozvali tam na východ. Tam byly... Všelijaké zkušenosti, no tak normální kazatelská práce, bylo to i pod určitým tlakem. A na jakém sboru si tam byl? Ty si vystřídal několik těch bratrské. denominací, že jo? No, Ty jsi, v bratrské no, no. jsem byl tam a zpočátku to, to bylo dobrý, ale musel jsem být moc moudrý. dobře, že jsem měl možná to školení už takové, jak jednat z moci pány, že jsem chodíval na okres. Tak usmyslili si bratři, že chtějí modlit mnou, no, postavit. V té době tak zpočátku nebylo nic, novou stavbu nepovolili, jenom starou budovu. A tak jsem se naučil i tam z, z laskavosti, trpělivosti jednat z úředníky. Měký jazyk, láme kosti se říká, že a tak potom ještě někdo zasáhl ze, z jiného sboru, takže nakonec tam povolili opravu staré budovy nějaké, kterou potom jsme přebudovali na, na modlitevnu. No, já jsem hodně jezdil po venkově, takže bratři byli Slováci zdatní, tak oni rádi pracovali, tak si, tak si to vzali na starost. No, dobré bylo, že mohli z okolí lidé přijít, že to se vytvořilo takové centrum právě v těchto letech byla taková určitá obleva. Jestli si pamatuju o letáčcích, jak jsem rozdával. Ty je... letáčky teď tě provazejí celý život. život no, už po, po obrácení, po těch deseti letech už jsem začal rozdávat. Byly to boje, nebylo to lehké, protože já jsem nebyl od tak smělý člověk. Musel jsem svoji povahu lámat. Někdy jsem šel za svoji oběti v uvozovkách, třeba kilometr dva, než jsem se odhodlal oslovit dospělého člověka a nabídnout mu letáček. Jako. Stalo a. se to potom, jak jsi byl starší, lehčím? Jo, už se to stávalo určitou rutinou, ale pán mě potom vedle školil dál a dál. Je to, každému nemůžu už nabídnout. A, ale ještě byla taková, dneska se tomu směju, ale tehdy to byla vážná příhoda. Když jsem přišel na východ, přijel jeden bratr, učitel bývalý a můj spoluvoják a zavezl jsem ho na Duklu. A ještě jsem potom v 68. roce rozdával pořád ty letáky v tom Kijově. No, se mi zdáli tam na parkovišti dva muži stáli, si povídám, dám jim letáky. Tak jsem šel za nima středního věku, ale jak se na mě podíval jeden a zavolal druhýho, ten se taky na mě podíval, tak jsem už věděl, kolik uhodilo. To byli tajní. To bylo v 72. roce. A vzali si? Vzali si to, jo, nechali si to. A ticho, popěšně, obsali si značku jenom toho auta. No a potom mě tajemník říkal, jo, dejte si, pane Benda, pozor, z Polska sem přicházejí různé letáky, ať se do něčeho nedostanete. Tečka. A víc se mnou nejednal. On potom odešel, jeho úřad přebral jiný, ale ten bratr chudák, ten trpěl, aj za mě ho předvolávali, pořád se ptali, co a jak. No oni se báli, to víme, že, že se báli těchto letáků. To, to nebyly politické letáky ani v nejmenším, to byly čistě duchovní letáky, no ale byl zákaz. nějaký zbor, nějaké místo, na které obzvlášť rád vzpomínáš, protože těch míst bylo asi několik? Bylo víc. No, když jsem tam potom už po deseti letech byl takový zákon, že se má změnit, vyměnit kazatel. No a já už jsem to cítil, už tam byl názor, že se mám vyměnit. Chtěl jsem odejít, no ale ještě potom přišly všechny peripetie a, a, a nemoc a všechny ne osobní útoky, už chtěli mermomoci změnu, někteří, ne všichni mermomoci. No, tak jsem odešel potom, jsem měl nabízených několik míst, ale kvůli té nemoci, která na mě dopadla, velmi těžko. To bylo, to bylo už na, na kraji života. To bylo, pravdu jsem ležel tři týdny, bez, jsem nespal tři týdny a nejedl skoro nic. Úplně vyčerpaný jsem byl. Ale při, z ta známost Těšinska se ukázala dobrá. Přijel jeden bratr, kterým jsme se znali, a on říkal, musíme jít aj úzkou cestou, jiná cesta není. Ale ten večer se se mnou modlil, pomazal mě olejem, jménu páně, a tu noc jsem zaspal. To byl dar, úžasný dar pro mě, když tři, skoro tři týdnyček nespí, plně vyčerpaný. A pak už to šlo do, nahoru, už jsem každou noc spával, jsem něco mohl pomalu jíst. Trvalo to ta rekonvalescence víc jak rok, možná půl druhého roku. No a jsem se ho ptal, bratře, a někdo ti říkal o mě, o moje nemoci, protože já jsem mu ne, nepsal. My jsme se znali dost zblízka s ním, s tím bratrem zabistřanem. Nikdo mi neříkal z lidí. Pán mi říkal, jeď za bendou, s bendou je zle. Pomož mu. Pomážu olejem a modli se za něho. A on to vykonal jenom páně. To bylo projev v živé církve. To to dělají živé církve dnes. Tak díky Bohu za něho. No a potom jsem měl takový zvláštní výběr, kam, kam už jsem dělal, že se musíme odstěhovat pro manželku. To bylo ovšem těžší. No. A Měl jsem asi 10 nabídek, tak to mě pozbuzovalo, že u mě někdo stojí. 10 nabídek je dost. A četl jsem skutky apoštolů, tam, jak Petr čeká návštěvu, že ho pozvou z Jope do Cezare, nebo z Cezare do Jope. Přišli tři muži. On to dostal ve vidění, mohli byste si to přečíst. Tři muži a že ho budou volat v poledne. Běž s nimi, nic se nerozpakuj. A najednou to slovo tak hluboko promil do mého srdce. Zítra v poledne přijdou tři muži a budou tě volat. Nerozpakuj se a běž s nima. No, to bylo slovo teda. A stalo se tak přesně. Druhý den po obědě přišli tři muži. Jeden šel nahoru, jsme byli na patře. Druhý jsem viděl a teď čekám. Budaj třetí, přišel aj třetí, tři a volali mě, abych šel do, do, Turčeku. Tam bylo prázdný místo, stará chalupa, kde lišky dávají dobrou noc, ale pevná i na přezimování, volná chalupa a tam měli aj svoje středisko, tam měli takové rekreační, je tam i dnes, děti tam chodí z Martina, tam jezdí na prázdniny který tam mládež se scházela z Modrého kříža. No moc jsem toho nevěděl kdysi dřív, když jsem byl na Slovensku, jsem něco věděla i z časopisu Rojové, chodívali. No ale toto už bylo tak jinak, už to už bylo překrystalizované, jiné, jiné, jiný Modrý kříž. Ale bylo to výborné. Hned jsem věděl, že to je na moje zdraví, že já tam uh, hned za, uh, za zahrádkou les a Veliký les, který byl až do Banské Bystrice. Pět hodin cesty, kde byla a divoká zvěř medvědi. Vlci přebíhali a rysy a tak dále, lišky. Jednou jsem se mohl srazit s jelenem a tak dále. A tam se měl ten absolutní klid úplný, je jsem měl úplný klid úplně vypřáhnout ze všech útoků, bojů, ze, všech, ze každé služby prostě vypřáhnout úplně a tam jsem na, nabil nové síly. No ale to bylo zajímavé, že pán mi tam přichystal. Někteří si mysleli, že tam založím nějaký zbor, ale poživule byla jiná. A i někteří mi to potvrdili a se to potom potvrdilo, ukázalo, že v turčanských teplicích vznikl zbor. Byli tam někteří z apoštolské církve a jedna rodina se tam nastěhovala na ducho, tam šel bada a přišli tam někteří lidi za mnou z turčanských teplíc, abych jim šel sloužit. A tak se to stalo, že pán tam začal probuzení. Pomáhali mnozí. Ten farář byl nakloněný z okolí, tam z blízkého okolí háje. A jezdili tam jiní pracovníci, prostě celá řada se <laughs> jich zúčastnila, ale, ale, ten základ tam byl položený v tom, že se tam nastěhovali, koupili dům a nastěhovali v turčanských teplicích na důchod rodina Badova. Tak to je pořád Slovensko. Kolik Slovensko. těch míst na tom Slovensku bylo? Počítal si to? No nejméně tři, ale kromě toho, že co jsem cestoval, tak lepší znám východní Slovensko, možná jak Čechy tady tam ty dědiny různé a tak dále. A kdy se z toho Slovenska přesunul zase zpátky? No tak potom jsem ještě nějakou, se mi zdraví zlepšilo a to chci jen dokončit, že tam potom vznikl další zbor, potom se to ujali druzí a, a vznikl tam a roste do posud, pokud vím, ten zbor apoštolský. A tak jsem tam ještě dokončil do důchodu dva roky a po revoluci jsem se přesunul tady do Brna. Nechtělo se mi, už jsem si zvykl na takový čistý vzduch a dobré prostředí, ale někde jsem četl takovou větu podobnou mé situaci, že si stěžuje nějaký pracovník, pane, mě posíláš do takového města a já mám rád vzduch čistý a, a klid a, a mě se tam nechce. A slyšel takovou odpověď, ale ty duše tě tam čekají, to musíš tam jít. Tak jsem to tam přijal, jako, že se uvolnila maminka, předtím zemřela, bylo potřeba doopatrovat otce. No, tak se tam uvolnili, když ten byt jako je menší, ty problémy s bydlením v menším bytě jsou kolikrát jako pořád. Já jsem měl tam dost prostoru, to byla velká budova a tak dále, knihovnu, kancelář a všechno. Takže hlavní asi bylo toto nejenom ta služba v různých zborech, zvláště v tom apoštolském zboru po revoluci, ale tak, jak se dívám se zpětným pohledem, tak se mně zdá, že ta nejdůležitější služba byla na ulicích. To bylo těch bezdomovců a těch lidí, těch letáků rozdaných tisíce. No, možná některé byly také automaticky rozdané, ale potom jsem se za ty lidi modlíval a já věřím, že mnohé uvidím v nebi. Ty, ty lidi mnohé, že potkám byly celé skupiny, třeba byli někteří vyškoleni jako s těmi ateistickými názory a musel jsem jim sám opunovat, takových 15-20 lidí na ulici a sám teďka s nimi bez diskuzi. To není lehké vždycky. Některé byly ty případy takové tragické, jako už jsem nastínil ten člověk z Polska, který tam tak byl žádostí božího slova. Bezdomovec spával tam někde pod Agátky. Každý večer žádal, abych za ním přišel. A už to asi cítil, že jeho život bude končit. A potom na té smyčce za pár dní přijela tramvaj a vykrvácel. Potom tam byl taky jeden klubičko těch, sedávali na lavičkách v parku. A ah, tak jeden byl takový statečný, by se řeklo v uvozovkách, statečný, hrdý, bezdomovec. Říká, kde je Bůh? Já jsem Bůh. No, jsem si říkal, oh, ty špatně dopadneš. A tak to bylo skutečně. Několikrát jsem s ním mluvil ještě a potom až po asi po pěti, šesti letech jsem ho potkal někde. Seděl na lavičce jak ruina úplně. Byl v nějakém vězení pro krádež a tam byl úplně zlomený. Ale tam, tam už byl ochotný slyšet evangelium. Blausálně chudí, že nebo jejich je království. Nebeské ti bohatí, ti nemají, nemají zájem. tvoje aktivní služba skončila, dostal se do doby důchodu, na důchod někteří čekají, že si odpočinou, že nebudou nic dělat, budou se věnovat svým koníčkům, ale u tebe ta služba bohu zdaleka neskončila. To ještě vrcholila je, pořád. No, díky bohu za to. Jenom mě pozbudil a je tady z apoštolského sboru Walter Apetauer. Já jsem mu říkal něco o důchodu a on mi povídal tak na rovinu různě. Pro neexistuje důchod. A to mě tak trošku zarazilo, ale častokrát jsem to slyšel v duši. Pro věřící není důchod. Jako pro pána. Člověk pracuje až do konce, do poslední chvíle. Samozřejmě, že už nená nás. 100% třeba na plný obrátky, už je to měnější, ale, ale pracuje pořád. No teď bych měl připomenout ještě další službu modlitební, to mi pán ukázal potom ty poslední roky, že bez modlitby je to jako když Veslař tahá za jedno veslo a se kroutí dokola. Je musí obě, obě vesla tahat nebo z obou stran pádlovat, když se chce dostat dopředu. A tak ještě dneska mě pán Bůh v noci probouzí pořád k modlitbám za ty akutní problémy. Nechci se chválit, ale ten můj akční radius jako se rozšířil až do posledních končin světa. Ještě za Afriku dá Afrika a dál. Jsou rád, že můžu přispívat finančně na misi No, jsem tam nějaký misionář se zastaví u nás, pozbudí. Jednu dobu, když jsem byl tak těžko nemocný na tom východě, tak jsem úplně jasně slyšel, že pán ti bude dávat teď modlitě mě službu. Budeš se modlit a já ti budu odpovídat. A tak to bylo podivuhodné. Třeba někdy i v noci mi postavil před oči člověka a jsem viděl, že se mám za něho modlit. A jednou jsem měl takový vidění, to bylo v noci, myslím, to bylo v noci, vidím oči a tvář tmavou a velice smutného člověka. A tak se mě to vrilo a tmavý byl snědy. To bylo ještě na, tam na východě. A dívám se, a tak se mi to vrilo do, do, do mysli. A netrvalo to dlouho. Pár dní jdu na ulici a proudí zástup od vlaku, mnozí chodili právě tou ulici, jsme bydleli tak na středu města v Bardějově, v té staré části, která je obrazena hradbami, omezená a já ho poznávám. Cigán to byl. já jsem ho zastavil z středního věku, jsem ho zastavil, povídám, pane, já jsem vás viděl, co je vám, co prožíváte? tři úmrtí za sebou měl. Otec, bratr, nevím, jestli syn, nebo ještě někdo z rodiny. Strašně smutný člověk. Strašně smutný. A tak jsem chvilku s ním mluvil. Jsem mu zvěstoval evangelium. No, čím na víc vidím, že těch kazatelů je dost, ale zdá se mi, že těch pouličních misionářů není dost, ani těch modlitevníků. Ani modlitevníků. Může, není dost, že mě pán jako přesunul na jiné pracoviště. No, jsem mu vděčný, že se mohl okusit i v těch továrnách. Ono těch zkušeností by bylo ještě dost a dost. I milých, i nemilých. Něco člověk aj nerad přizná, že někde i, i prohrál. Ale pán je pozdíhl znovu ta boží láska je nesmírná, věčná. Věčné je milostadenství jeho a věrnost jeho. Když se ohlídneš za tím svým životem a my jsme takové poměrně krátké ohlédnutí udělali, protože to by, byl, to by bylo na knihu. A velikou knihu. Tvůj život je dlouhý, už ti bylo 90. Opravdu těch zkušeností, těch okamžiků v tvém životě bylo moc. Ale když se tak ohlédneš, co bys řekl jako hlavní, takovou červenou nebo bílou niť, co se táhlo tvým životem? Určitý ten princip základní, je víra a důvěra svému pánu, spasiteli a Bohu, Bohu Otci, Bohu Synu i Bohu Duchu Svatému. Celou trojici je potřeba poznat. Byly období, kdy jsem poznal pána Ježíše jako prostředníka, potom bylo období v tom mládí, kdy jsem poznal otcovu lásku, potom přišlo období, kdy jsem poznal potěšení, moc, moc i lásku Ducha Svatého celou trojici, jak si poznat, ale tak jedno slovičko bych vyzdvihl, který je na, na, zapamatování. Víra živá, živá víra, která člověka provází život. A ta nezahambí člověka, ta, ta živá víra. Nezahambí pána. Víra, ovšem ta víra celá, plná, protože druhá stránka víry je láska. To se nedá rozdělit. Kde roste víra, tam musí růst i láska k Bohu i k bližnímu. Nemohu chtít víru, aby hory přenášel, dělat zázraky a nevšímat si bližního. To, to nejde vyloučit. Prostě ta služba bližnímu, jako ta láska k bližnímu, to, to jde ruka v ruce. Ale, ale pořád ze srdce to musí vycházet jako víra, důvěra k Bohu. A když člověk se naučí důvěřovat pánu, tak Bůh mu to dá, to, co potřebuje, tu výstroj, to vybavení, jako i to obdarování, i ten charakter jeho, i tu bdělou stráž, jako, která je potřebná. Je nebezpečí si lehnout na vavříny nebo zaspat nějak na té cestě. Boj trvá. Bez víry nemožno bojovat. Bez víry není spasení. Bez víry není vítězství prostě, nejsou zkušenosti. Bůh žádá tu celou důvěru. Mnozí lidé si pletou víru ze své volí. To zaměňují ze silnou vůli. Já chci a já věřím. A ten důraz jako by byl na tom chci. To je někdy pomílené. Ta víra je, je, dar boží, ale pán ji dává tomu, kdo je poslušný. Spíš bych tam viděl to napojení té víry k té poslušnosti Božího slova. Tam asi, tam je ta cesta, kudy se ubírá ta víra, jde, jde dopředu tou cestou poslušnosti jeho slova. Třeba i proti proudu. Kolikrát se museli jít proti proudu. I ve třídě, když všichni šli do tanečních. Já, já, jsem nešel. A tak dále. Je toho, je toho dost, dost a dost. Je to. Jo, kolikrát byla nebezpečí autohavárie, že jsem letěl s duchem, nebo jsem mohl vrazit na cestě do přecházející krávy. To bylo nevysvětlitelné, jak jsem projel. Nebo když jsem utíkal na tramvaj přes ještě jako neskušený mladík v Praze, tady ještě nebyly ty semafory. A jak jsem šel, tak jsem tou taškou vrazil do auta a to auto prudce zabrzdilo a jsem si uvědomil, že jsem neměl dobíhat na tramvaj. A takových momentů bylo různý. Ty, ty nemoci infekční v dětství, záškrt, už jsem se dusil prostě, už bylo poslední chvíli spála, byla malárie. Toho by se dalo namenovat těch, těch úkladných nepřijatel, kteří mě chtěli poškodit. A jak Bůh se zastal, zastal kolikrát. No a těmu zejde česta chvála z toho.